Zlato na rozdíl od firem, fondů, burz nebo celých států nemůže zbankrotovat. Jak ho nejlépe dostat do portfolia, dozvíte se v dnešním investorském magazínu. V druhé části pořadu se s trochou nadsázky podíváme na to, jaké vyhlídky mají na důchod Husákovy děti. Investorský magazín začíná právě teď. Žádná jiná investice neprošla testem času tak úspěšně jako zlato. Díky tomu je považováno za jedno z nejlepších zajištění proti nepříznivým ekonomickým podmínkám. Doporučujeme našim klientům, aby 10 až 30% svého majetku uložili právě do fyzických drahých kovů. Nemovitosti zůstávají jednou z nejdůležitějších investičních alternativ v rámci rodinného majetku. Jak z nich vybírat, když chcete zachovat hodnotu svých peněz? Jaké penzijní vyhlídky mají Husákovy děti, tedy lidé narození na začátku 70. let? Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná tradičně přehledem těch nejdůležitějších událostí na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Začátek výsledkové sezóny na pražské burze obstarala petrochemická společnost Unipetrol. Firma ve druhém čtvrtletí dosáhla čistého zisku zhruba 3 miliardy 600 milionů korun při tržbách více než 31 miliard korun. Čísla byla podpořena příznivým makroprostředím a zaúčtováním dalších plateb od pojistitelů za nehody v Litvínově a Kralupech nad Vltavou. Evropská centrální banka ponechala úrokové sazby beze změny a její šéf Mario Draghi na tiskové konferenci po konci měnově politického zasedání zopakoval svá dřívější holubičí vyjádření, což zklamalo investory, kteří čekali, že by mohl přijít s odvážnějšími slovy. Společnost R2G nabízí akcionářům textilky Pegas Nonwovens odkup všech jejich akcií, a to za cenu 1010 korun za kus. Dobrovolná nabídka na odkup má trvat měsíc. Titul na zprávu zareagoval výrazným růstem. V časech ekonomické krize, selhání měnového systému, inflace nebo pádu akciového trhu vám zlato může uchránit tvrdě vydělané peníze. V jaké formě se dá dnes investovat do zlata? To byla moje první otázka na Michala Svobodného ze společnosti Trustworthy Investment. Do zlata se dá investovat různými způsoby. Dá se nakoupit certifikát, který je podložen nebo má být podložen zlatem. Dá se nakoupit akcie těžebních společností. Nicméně statisticky je dokázáno, že různé certifikáty a cenné papíry na drahé kovy tak jsou oficiálně podloženy jenom ze 2% fyzickým kovem. Proto se většina lidí uchyluje převážně k nákupu fyzického kovu, fyzického zlata, tak, aby ho mohli držet, vlastnit, mohli s ním pracovat a využívali právě tu anonymitu toho majetku. Když tedy fyzická forma, tak v jaké gramáži? Zlato tak se rafinuje od 1 gramu po 1 kilogram. Platí zde pravidlo, čím větší gramáž, tím výhodnější cena 1 gramu. Standardně se nejvíce lidé uchylují k nákupu uncových slitků, 50-gramových a 100-gramových slitků. Když se podíváte na portfolio drobného investora, kolik prostoru by mělo dostat právě to fyzické zlato? Fyzické zlato a majetek uložený do fyzického zlata tak má obrovskou výhodu, a to je neregistrovanost. Je to obrovská anonymita, nedá se dneska nikde zjistit, kde člověk to zlato deponuje, kde má ty peníze uloženy, a je to na člověku, jaké finanční prostředky právě investuje do toho fyzického kovu. My doporučujeme našim klientům, aby 10 až 30% svého majetku uložili právě do fyzických drahých kovů. Když se rozhodnu nakoupit zlato nebo pravidelně do něj spořit, tak jak zvolit toho správného obchodníka? Je důležité si vybrat partnera, který má kontakty přímo na rafinérii, na společnost, která vytváří a produkuje investiční drahé kovy. A je, tato rafinérie je evidovaná v podstatě na londýnské burze, ne, pod londýnským asociací LBMA. Naše společnost tak je evidovaná a kooperuje s jednou z největších rafinérií na světě, a to je švýcarská rafinérie Argor Herhaus. Čím je ještě zlato investičně zajímavé? Investiční zlato tak hraje obrovskou roli nezničitelnosti.
V podstatě zlato přežije generace, dá se i přes generačně předávat majetek svým potomkům. Když se podíváte na jakýkoliv majetky, které člověk má, ať už jsou to nemovitosti, ať už jsou to poštovní známky, ať už jsou to autoveteráni, či jakýkoliv jiný majetek, tak podléhá po určitý době opotřebení, podléhá životnosti. Když to zlato, tak má obrovskou životnost, dá se říct, že je přesgenerační. Jak je to s likviditou zlata? Jakmile máte zlato ve fyzické podobě, tak likvidita je okamžitá. V podstatě celosvětové rafinerie nebo rafinerie, které pracují na celosvětových trzích, tak i vykupují zlato ze sekundárního trhu a chtějí, aby lidé jim nosili zlato k výkupu. V dnešní době tak mají obrovský nedostatek fyzického zlata právě od lidí, protože lidé zlato drží doma, nechtějí ho vracet zpátky a jediná šance, jak dneska zlato do té rafinerie dostat, tak je vytěžit ho a dostat ho někde ze země. Ne všichni, ale zlatu fandí. Například Warren Buffett, jeden z nejbohatších investorů na světě, říká, že vlastně zlato není investice, protože nenese nějaký speciální výnos. Když si koupím akcie, můžu mít dividendu, když si koupím dluhopis, dostávám kupon. Ale zlato vlastním, ale nic z něho nemám. Máš názor? Jakmile budeme vstupovat s pohledem na zlato jako na investici, tak je důležité se podívat na inflaci. Zlato pracuje proti inflaci a tamto i výnosy jsou ukazatelné. Pokud bychom se chtěli pobavit a pohovořit o procentuálních nárůstech, tak se nebudeme dívat na zlato ve fyzické podobě ve slitku, a podíváme se na zlato ve fyzické podobě v podobě numizmatiky, kde procentuální nárůsty každý rok jsou a dosahují i několika desítek procent. Kdybyste to přiblížil na příkladu, co se dá koupit v rámci nějaké zlaté mince v Česku? Dá se pořídit pamětní mince, které emitují centrální banky. V České republice Česká národní banka v pravidelných intervalech tak razí pamětní zlaté mince. Obrovské výnosy tak dosahují nízké emise zlatých mincí třeba z Vatikánu nebo z Francie. Například vatikánská mince v nominální hodnotě 100 euro, což je mince, která je ražena jednou ročně a je emitovaná v objemu 799 kusů, tak její pořizovací cena je okolo 2000 euro. Nicméně ten sekundární trh z této mince během prvního měsíce udělá zhruba 40 až 50% nárůst. Takže tu minci můžete sehnat najednou za 3 až 3,5 tisíce euro a po prvním roce vlastně existence této mince jí seženete dražáš o více než 100%. Takže opravdu zlato ve fyzické podobě, v podobě numizmatiky, umí i procentuální výnosy a umí i poměrně zajímavé zisky. Dále se z rozhovoru s Michalem Spurným dozvíte, čemu by investoři se zlatem v portfoliu měli věnovat pozornost a co by mělo žlutému kovu nahrávat ve zbytku letošního roku. Je tam několik proměnných. V České republice tak člověk musí sledovat kurz české koruny versus euro. Euro musí dále sledovat kurz euro versus dolar, protože celosvětová cena zlata tak je určována v dolarech. To hraje pro nás roli. Dále do toho vstupuje aktuální ekonomická situace v Evropské unii, aktuální ekonomická situace ve Spojených státech, zaměstnanost ve Spojených státech, úroková sazba Fedu, vstupuje do toho opravdu několik faktorů. V dnešní době tak můžeme říci, že je jedna z nejlepších období nebo je jedno z nejlepších období na nákup fyzického zlata, protože Česká národní banka přestala intervenovat českou korunu. Díky tomu česká koruna posílila, takže se nám zlato v podstatě na korunu zlevnilo. Je obrovská příležitost zlato nakoupit na podzim letošního roku nebo koncem letošního roku, jakmile Evropská centrální banka přestane skupovat dluhopisy a emitovat eura, tak je velký předpoklad, že euro vůči dolaru posílí. A samozřejmě to pro nás bude mít dopad na nižší cenu zlata, což je obrovská příležitost na nákup. U alternativních investic ještě chvilku zůstaneme. Kolik procent portfolia by měly tvořit realitní investice? Nejen o tom hovořil na červnovém investičním fóru Pavel Bodlák ze společnosti Cardus Asset Management. Dřív platilo, že nemovitosti byla vedle hedge fondu asi jediná alternativa klasickým tržním aktivům a říkalo se, že to má být do 20%, 15-20. Dneska těch alternativ je víc, ale nemovitosti určitě zůstávají tou jednou z nejdůležitějších alternativ
v rámci rodinného majetku. Pokud říkáme tom nejdůležitější, tak náš pohled, protože radíme hodně movitým rodinám, jak tady z republiky, tak i ze světa, dneska říkáme, že by to mělo být zhruba 10-12%, a z toho, ale bohužel k tomu dochází naprosto standardně, a naše taková práce je to lidem vysvětlit, a teď budu mluvit trochu proti kolegům, předřečníkům, je, že pokud to má být skutečně diverzifikační, tak diverzifikace v tomhle případě znamená teritoriální a legislativní diverzifikace. To znamená, že movitý rodiny by neměly investovat, nebo rozhodně v menší míře by měly investovat do nemovitostí tam, kde jsou a tam, kde platí daně. Jo? Čili tam, kde žijou legislativně. My jim říkáme, že by to mělo být maximálně 5% v oblasti, kde žijou a kde tráví svůj čas, ale hlavně, kde platí daně. To znamená, že polovina zhruba z těch 10 nebo 12, 5, 6 tady, 5, 6 rozhodně mimo republiku. A když říkáme mimo republiku nebo legislativní rámec, tak my říkáme mimo EU. To znamená za hranice Evropské unie, ideálně na druhou stranu téhle planety, to znamená Spojené státy, potažmo dneska, samozřejmě asi největší hitovka brzy bude Londýn nebo Velká Británie po výstupu z Evropské unie. Je to jednoduchý, protože k čemu diverzifikovat vůbec, jestli to můžu trošku zobecnit v rychlosti. Diverzifikovat bychom měli proto, aby jsme ochránili celkovou hodnotu majetku proti různým rizikům, které jsou před náma. Dneska většina finančních trhů je korelovaná a nejenom finanční trhy, i nefinanční trhy jsou korelované. Nemovitosti jdou nahoru stejně jako akcie. Je velice těžký najít nekorelovaný aktivum. Tudíž, co vlastně, proti jakým rizikům diverzifikovat? Nemovitosti, na rozdíl od tržních aktiv, má jednu krásnou hodnotu, že je prokázáno historií, že uchovají svou hodnotu. Pokud teda je nezboří zemětřesení nebo velká válka, nic nezbyde, tak skutečně uchovají svou hodnotu. Když se projdete po pařížské ulici, tak vidíte, že ty baráky prostě jsou dehy a krásný a budou tady pořád. Takže to je dobrý. Ale co je největší riziko nemovitostí, je systém. Lidi se ho málo kdy uvědomují. Největší riziko na majetku obecně je samozřejmě systém, ve kterým žijeme. A pokud zde podnikáme, no tak to nepřenesem. Pokud máme tady barák, tak s ním taky nic neuděláme. A pokud je to investice, ne nemovitost na podnikání, že tam něco provozujeme, no tak by měla být mimo dosah toho systému. To je ten důvod, proč minimálně polovina, podle našeho názoru, určitě minimálně polovina by měla být mimo legislativní rámec Evropské unie. Movitějším lidem říkáme, že by to mělo být 70-80% těch nemovitostí. Že by tady měli žít v baráku a zbytek měli mít někde jinde. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete Investorský magazín. Diskuze, s jak velkým důchodem budeme jednou odcházet do penze, zajímá většinu Čechů. Svůj pohled na životní fáze zaměstnance osobitým způsobem prezentoval na nedávné konferenci Cashflow Summit daňový poradce Pavel Opluštil. Vy všichni zapomeňte na důchod. Jo. Vy jste generace, která sice nezažila válku, ale na rozdíl od mých rodičů, kteří taky nezažili, nezažili ani důchody. Oni ještě mají. Protože ty důchody budou tak minimální, že budou třeba 30-20% nominálně hodnoty platu, že budou nezajímavý. Kdo by dneska vyžil z 20-30% svého platu? Ale budete muset. Připravte se na to. Nakupujte kryptoměny. Jasný? Nakupte a hodně. Všecko tam dejte, napalte to tam a ono to půjde nahoru. Čím víc nás tam dá peněz, tím větší hype to bude a půjde to nahoru. My ty tepláky přetlačíme, je tam málo, my to vytrhneme. No a co se stane? Přijdete do důchodu a čeká vás 30% a máte problém. Ano, máte nedoplacenou hypotéku, že už dneska dávají i na 35 let, to je super, aby se snížila splátka, tak to dáme na deal, jo? Sice s větším RPSN, ale to ti blbci nepoznají. Takže prostě se to natahuje. A vy máte dluh, nemáte peníze a máte vyžít. Ale už jste unavení se bouřit. To je jediná výhoda toho státu, že vy, že už nemáte sílu prostě ani zvednout hůl a někde tlouct. A v tu chvíli si říkáte, jak to, že ten vedle mě, ten nepřizpůsobivej, který celý život nedělal, neplatil, mu se to počítá z průměru. Ten, co přišel přes hranice
a za 20 let, když jsme ho tady živili a krmili, získal občanství, tak to má jaký z průměru? To mě má jako motivovat? Tak se začněte učit. Protože já vám řeknu, kdo platí největší daně. Kdo? Ten nejhloupější, já to řeknu takhle. A to není, že by byli zaměstnanci hloupí, to vůbec ne. Ale zaměstnanci si vybrali tu cestu, kterou nemůžou ovlivnit. Je to ta nejhloupější cesta. Kdy vlastně potřebujeme, aby ten člověk, znáte systém 40/40? Lomeno 40, znáte to? 40 hodin týdně, dřete 40 let, abyste dostali 40% své mzdy do důchodu. Dneska si to dejte spíš 50-50-20, jo? A tenhle ten systém je ideální. Prosím vás, je ekonomicky spočítáno, že nejlepší klient je, který celý život dře a maká, a když přijde do důchodového věku, tak udře nejumře. Je to tak. Super to vymysleli Rusáci, kteří to vytunili tak, že zjistili, že když ten člověk během té cesty ještě hodně hulí a chlastá, tak zaplatí větší daně spotřební z alkoholu a z cigaret a dřív umře, takže míň čerpá. Takže zrušili prohibici a znovu povolili normálně levný chlast za cigarety. Ono to vyjde levnější pro ten stát. To je strašný, ale prosím vás, v ekonomice se takhle počítá. Jo? My jsme pro ně materiál, který chodí do fabriky, platí, brble, má málo, dělá do výše svého platu, takže se nepředře, přijde dom, tam zase brble, celý život nespokojený, brble, platí, pak si myslí, že si koupil byt za 3 miliony, ale za 6, 8, 10 let zjistí, že nezaplatil ještě ani třetinu své hodnoty a 3 milionů jsou v čudu, protože to byly zatím jenom úroky. Jo? Málo kdo si to dokáže spočítat, že za byt za 3 miliony zaplatí třeba 7, 8. Jo? A teďka na konci toho života prostě je znechucený ten člověk, unavený, nic si neužil a jako kdyby přijal tenhle systém. My ho přijeme automaticky, že nás to jen naučil. Choď do práce, dobře se uč, najdi si dobrou práci, tam tě dobře zdaní, pak ti dají prd, pak budeš jako zase doma spokojený, hlavně se nějak nebouří, jo, máš právo volit, tak co, tak si zvolil a je to. O tom, jak se nejlépe finančně připravit na důchod bez pomoci státu, se dozvíte na našem Facebooku. Nyní už s námi ale pojďte prolistovat burzovní kalendář na poslední červencový týden. Na Wall Street bude pokračovat výsledková sezóna a čísla za druhé čtvrtletí už budou reportovat i velké firmy na starém kontinentu. V zámoří budou poutat pozornost zprávy fastfoodového řetězce McDonald's, ropných obrů Chevron a ExxonMobil nebo společností Alphabet a Amazon. V Evropě se investoři zaměří například na kvartální čísla finančních domů UBS, BNP Paribas nebo Credit Suisse a v rámci výsledkové sezóny na pražské burze budou odtajněny výkazy mediální firmy CME a operátora O2 Czech Republic. O tom, jak o německé ekonomice smýšlí tamní podnikatelé, bude v úterý informovat Mnichovský institut IFO. Odpoledne pak dojde na druhé straně Atlantského oceánu na index cen domů S&P Case Shiller. Důležitým dnem amerického ekonomického kalendáře bude středa, kdy skončí dvoudenní měnově politické zasedání americké centrální banky. Změna politiky se nečeká a naplánovaná není ani tisková konference šéfky Fedu Janet Yellenové. Další utažení měnové politiky ve Spojených státech přijde podle analytiků nejdříve v září, spíše ale až v závěru roku. Závěr týdne bude patřit zprávě o vývoji americké ekonomiky. Anualizovaný růst hrubého domácího produktu Spojených států podle analytiků ve druhém čtvrtletí zrychlil na 2,5%. Sledovaný bude v pátek také index spotřebitelské důvěry Michiganské univerzity. Pořad, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory, končí. Těším se na O2 TV, nashledanou přesně za týden.